Nevadí, že dělá taky, jo? A vypravíš ty vlaky dlouho už? Mě to baví ty vláči, normální díka. Mám tady nechtěla koupit vláči na dráze, nech mám vláči. Já jsem dostal do Ježíška vláči, to mám tady koupila i nádraží. Mě rád tu vláči. Právě s tebou bylo a je něco, nějaká reportáž v televizi nebo něco? Mám rád vláči, mám tady nekoupila ani vláčky na rození, no. Tak se tady tak zapomala. Vláčky mám rád. A jak dlouho už tady si vypravuješ ty vlaky na nádraží? Takový 2-3 roky dělám. Myslím, že mají děcko, tak mám rád vláčky. Normalička je mám rád, aby ty vláčky jezdili. Já mám taky právě jako známý, sice mají rádi vláčky jako, ale to by zajímavý jako realita, jo? Protože nikdo jako vláčky jak nevypravuje na nádraží. Já je mám rád, já jsem výpravčí a já je vypravuju ty vláčky. Tak to je dobrý.